zapálíme to, zapálíme to. Zapálíme to. Zapal to, zapal to. Takže, ať to svoukne a ať si přeje jedno přání. Samozřejmě ho nebude vyzrazovat. Já tuším, jaký přání by si asi, nebo já bych si přál. Tak. Pojď, ať jdeme to, ať jdeme to. Hnedka zpíváme. Hodně štěstí zdraví. Jak to je, hodně štěstí? Hodně štěstí zdraví. Hodně štěstí zdraví. Hodně štěstí, milý Pepo. Hodně štěstí, čuju. Kámo, máš narozeniny, narozeniny. Sundej si tu roušku, seš, vole, seš at home. Kámo, tak poslouchej dobře. Poslouchej dobře. Někdo vypněte tu televizi, nebo mě prostě plnici cévka. Kámo. Jako člověk. Kámo. Všechno, kurva, nejlepší tvým narozkám. Děkuju velkem. Nejenom já, možná uděláme stream, ale teď musím všechno představit ti. Kdo co se přidal a poslal. Toto asi poznáváš, tohoto blázna. Čau. To je blázen. To je oficiální blázen, normální blázen. Tento oficiální blázen se svojí přítelkyní ti vyrobil, nebo spíš to počenda, tento dor je vyroben, kámo. Vyroben. A co tady napsáno? Co ještě si tam je napsáno? Dej mu to, ať to prostě si přečte. Já to nepřečtu teda. Já jo. Já ne. Šenej. Šenej, ale tady po stranách je co? Narozeně ne. Tady Pepo. Pepa. A on nemohl ani spát, on se strašně jo. Těšil úplně, jo. Dobře. Tak to svoukni a... Počkej. Dobré, kámo, dáme to, že si svuká a pak dárky. Já bych dal, ať si svoukne. Takže kámo, teďkon, kámo, teďkon si přeje, máš tam jednu symbolickou svíčku, přeje si jedno přání, neříkej to, jedno přání, co bys chtěl nejvíc v životě a neříkej nám to. Foukni. Jinak si bude splnit. Ano. Tak. Tak, doufám, že jsi přál to, co bych si přál i já na tvém místě. Kámo, ještě jednou všechno kurva nejlepší a doufám do píči, vole, že... jednou, vole, to rozchodíš, kurva. Tás! Musím to dát. Tak, ale teď půjdeme dál. Co půjdeme dál? Necháme si asi tamto nakonec. To je ano. Máme tady, já to musím dát teda, selfie tyč. Jinak pak si teda ťukneme. Já mám toto. Ježiš, ty máš takovou tu proteinovou sračku, že jo? Ano. Takovou... To stříhneme, proteinovou bombu. Nicméně, já to přečtu. Přispěli na Pepu, nejvíc teda, námořník Davidos, který teď se plaví, myslím si, že do Holandska, možná mu zavoláme, kámo. Námořník. A ten pro tebe poslal, poslouchej dobře kolik, poslal 2000 plus 500 korun pro malýho Majušku. Ale Majuška se zřek, moje prasátko, ve prospěch tebe. Dnes ještě navíc poslal dalších 1000 korun. Tak mu poděkuj. A počkej, to ještě nejcelý. A 500 korun chtěl teda pro Majuška za každou cenu a 500 prostě, aby koupil další věci jakoby na dnešní oslavu. Další, to ti ještě musím teda přečíst, kámo. Lidé, trošku to bude dneska takový, řekl bych ti další, ale to se musí přečíst. Já ti ho přečtu, co ti tady přeje. Si přijdu jak Pikachu, jako by měla Pikachu na hlavě, jako mi tak přijde. Teď Ivetku bys měla tančit, máš tančit zádu. No určitě, vypadám na to, že budu tančit. Nic neříkej, není potřeba, můžeš jedině říct, že to má Pepa od Davida a přeje ti vše nej do života. Co bychom tady ještě řekli, on mě psal víc práv, víš, takže vidíš, srdíčka ti posílá, prostě přeje ti všechno nej, všechno zdraví a tyto peníze se měl využít a ty asi tušíš, na co? To ještě se za chvilku rozvíme. Nicméně máme tady další ještě 500, to ti přečtu, kdo ti poslal, Lenička, Lenička a já to přesně přečtu, teda co ti přeje, jo, už jsem to četl do videa, takže Lenička ti přeje toto, přesně. Prosím, předej přání Pepovi. Děkuji. Milý Pepíku, krásné narozeniny, vše nej, ale hlavně zdravíčko. Když ne lepší, tak určitě ne horší. Vidíš, čtyřlistek. Jen samé, hodně. Shut up! Nebo vás všechny povyhážu na Mars. Tak. Tady mi přišel s jiným právě kamarádem. Jo, vy bychom to rádi dokončili, Ivetko, nebo mě prasné v palici cévka. Teď tady jsou Pepi narozeniny. Teď nemáš ve středa rady mluvit. Tanči, máš tančit a kroutit se. Tak. Určitě ne horší. Jen samé hodné a fajn lidi kolem sebe a vyžírky ať obcházejí vyžírkové. Tak chlape, happy, a mám to taky přečíst. Happy birthday to you, čti jak se píše. Život je boj, tak bojuj. Léňa z Brna a ta ti poslala 500. Děkuju, Léňo. 500?
Děkuju moc. To znamená, kde máme tu tašku? Ještě tam máme nějaký ty šáňo. Připravili mě nejzvíče, šáňo? Šáňo, připravili staničky. Raz, dva, tři, čtyři. Ibetko, máme nějaký staničky nebo hrničky? Já se podívám. Budete čtyři, já si dám protej. Tak. My ještě nekončíme. Můžu to být hrničky, ne? Můžu to být hrničky. Jo, jasně, tady musím bolika. To si tady... Jako počkej, ještě ne, ještě nechámu. Můžeš mi ještě podat tu tašku? Já bych ještě chtěl ukázat tašku. Co jsem vlastně všechno pokoupil. Kefpiky, jo. No, oni mu to dali policajti. To by teď dali policajti před chůrem. Protože nemá nikam prechodit. Takže, hele, toto jsem ještě koupil za těch 500. To znamená, koupil jsem ještě toto, protože to má být na dnešní oslavu. Toto je ode mě. Toto jsem koupil. Toto jsem koupil za těch 500 a koupil jsem ještě cigarety. Koupil jsem cigarety, to znamená tři krabičky jsem koupil cigaret. Ode mě, Pepo, ode mě máš cigarety, šáňo a někde tu celou šestku vajnosu. To je tady. Celá šestka vajnosu. No, to je tady. To je ode mě. A teď, počkej, dáme fanfáru. Jinak ty cigarety, to je takový tady pro vás, pro všechny. Máte si tady dneska udělat oslavu. Takže máte cigarety, máte tady vodečku, pivíčko, šáňo, všechno. Ale teď uděláme fanfáru. Ču, ču, ču. Píči, vole, to vystříhám. Skoro, počkej, to byl kout. Tak, počkej. Kdo to cvakne a za chvilku bude ten vrchol. Já ne. Co nejvíc chceš. Kdo to cvakne, pojďte to cvaknout. Ibetko, pojď. Já ne, já mám. Blbý. Jo, Ibetka. A cvakneme si? Počkej, už. Mějte všichni můžete, že to mě to schoval. Něco jsem schoval, ty vole. To, co jsi přesně chtěl nejvíc ze všeho, kámo. Já vím. Ze všeho. Já už to zprotivím. Já už to dokážu. Překvapitovej a úžasný člověk, který pro lidi dělá hrozně moc dobrý. Pojď to tady říct do videa, ve scénáři, vyser se na to, vole. Zdraví jednou, jenom jedno a Pepa si to zaslouží, kurva. Tak, počkej, tak to bouchneme. Všechno nejlepší. Všechno děkuju. Ale pusinku jsem dala, pusinku. Všem lidička. Pusinku. Davide. Léňa. Leno. Ještě jsem napomněl, PT mobil ti dal kryt a sklíčko na mobil. PT mobil, Petr mobil ještě. Jo. No, řekni Petr mobil. On to je takový blázen na mobily. Petr mobil. Petr mobil. Petr mobil, děkuju. Z toho vlastně dostaneš. Asi už tušíš, co. Telefon, děkuju. Tak, a dáme si přípitek. Přípitek? Jo. Jo. Přípitek. Jo, počkej, kámo, my ještě nekončíme. Já nevím, neber to zle. Ber to prostě tak, jak to je. Otoč se, co jsem ti přines tady, se otoč. Můžeš mu to ukázat? Jo, děkuju. Toto je taková židlička a já teda, přiznám se, našel jsem ji, ale myslím si, že se bude hodit, ne? Dá si potok velíček. Tak. Tak, a budeš si na tom sedět na mobilu, jako na trůně, to je trůn. Ty vole, to tak, je počkej. Topré. Dáme si přípitek. To je topré. Přípitek, ty vole, to se vrátí do pěti. Přípitek, skleničky. Přepijem si a něco pronese, Pepa. Pepa něco pronese. Tak. Pepo, pronášej. Tak řekni něco. Řekni si, co chceš. Děkuju všem lidičkám, kteří mě pomáhají k tomu, že žiju. A mrzí mě, že se na mě vyprdla celá moja rodina. Nevadí, kámo, teď máš tady tuto bláznivou rodinu, která je kolem tebe. Tak. Takže přípitek? Tak na Pepu. Já taky řeknu nějaký přípitek. Ano, pojď taky ty, Ibetka, můžeš taky? Ibetka. Jsi ten nejlepší člověk, který jsem kdy potkala, kdo prostě bojuje každý den za to, aby žil naplno a to s tou strašně vážím a respektuju. Všechno nejlepší. Výborně, můžeme ještě se tak něco říct hasiš, tady když už všichni zaříkáme? Já jsem řekl, že jako Pepika už tam hodně dlouho, že už nemám co říct. Že on ví, že ho mám rád, on ho má taky rád a my bez sebe už nemáme ani ránu. Takže, není co říct. Chválím. Hlavně Pepiku, hodně zdravíčka a jsi tady ještě 100 let. Jako, hodně no, štěstí, moc, hodně to ne, zdraví. Já, ještě jsem zapomněl, David vlastně říká, že oceňuje, že ten příběh svůj řekl popravdě, jak to bylo. Nevymýšlel jsi nějaký, vole, cukrlinky, řekl prostě natvrdo, jak to bylo. Tak. Blázne, řekni ještě něco, dáme ten blázen, to chvělují čepici. Já jsem rád, že Pepa řekl pravdu, jako jedinej. Fakt, přesně. Řekne, takže, jak to je. Všechno nejlepší, ať se ti hodně tak, daří. Tak se ti daří hlavně. A ať děkuju. Máš v životě to největší štěstí. To si přeju já. Bude líp. V životě bude líp, hele. Jdeme pít už. Největší štěstí má ve mně, víš.
Tak to je to už poslední, jako největší štěstí je, když má okolo sebe ty opravdový přátelé. Tak, a ne. A ty falešní. Souhlasím. Mrky. Ty Betko, ty si dneska máš krásný. Ne, mrky. Tak já hodno je upřímně, ty jsi mě akorát nikdy nevyslechl, to je všechno. Tak to nebyla jsme scénáři. Takže, připili jste a teď, Pepo. Pojď do toho. Pojď do toho. Já to vidím. Pojď do toho. Já to vidím. Ať se dám stranou, ať si to takhle vychutnáš. Je. No to bude, to co jsi... to je? Hlad mi. Co to je? Když tak, jestli to dáme stranou, tu taštičku. Jo. Oh! Tak a co teď, Pepo? Pepo. Opatrně? Jinak je tam sklíčko přední i ochranný kryt, takže kdyby náhodou spadl, tak se nerozbije. Tak se nerozbije, kámo. Super. Kloudnej telefon. Já si myslím, že bude tak vole kloudnej, že... Já tam udělám to místo chvíli. To je celé. Jo, vytáhni, jo, správně. Můžete z toho vytáhnout rovnou nabíječku a všechno. My to zprovozníme rovnou. My to zprovozníme. Dáme tam, vole, tu tvoji kartu a my pak půjdeme ti ještě dobít kredit dneska. Jo. Takže Pepo, sleduj to. On je teda modrý, ale je tam na tom kryt, vidíš? On je celý modrý, je tam ze zadu kryt a ze předu je sklíčko. Toto bude teď tvůj kámoš a společník, budeš sledovat videosáky, Facebook, budeš tam budu Instagram. Budu dále, no. Pánové, můžu se zeptat, můžu vám na Crime Dot? Ano, ano, výborně, a já jsem také. Jo, ježišmarjo, já jsem se neťuknul. Jo. No, můžeme se neťuknout. Pojď znova ještě. Já jsem si neťuknul. Tady, to je tvoje, toto je tvoje. Jo. Ne, já jsem si, jo, ježiš, já jsem si neťuknul, Pepo, s tebou. Tak, vidíš, no, to já jsem takový, jo, já jsem úplně, mě to, já jsem takový rozdováděnej ze všeho, že se všechno prostě podařilo. Tak, na to, na tebe. Děkuju všem. A ten píše. To znamená, my teď provozíme mobil a možná zkusíme udělat rychlý ještě stream, jestli se nám bude dařit. A zkusím ještě pak ve streamu zavolat Davidovi. Takže Dallas a jdeme streamos! Jak se to otevírá? Jo, tam mám takový čudlíček, takový malinký čuráček, to ti tam stačím za chvilku. Do toho, do mobilku. Dallas! Tak lidé, my jsme dělali takzvaný streamo. Já to čtyři, co jste udělal. Já to pak uklidím. Streamo. Kdo neviděl, tak se podívejte, proč jsem takto, řekl bych, zasraný. Tej, právě tíle. Na tu Ameriky. Co? Nicméně. Zprovozníme mobilosák. A za chvilku budete dál. Jo, abych si uvědomil se hlavně. Zmáčkni tady ten čudný kvůle dole. Hej, tenhle. To je jednou, to je ten. No. Tak lidé, a máme tady Davidose. Hele, Pepo, volá Davidos. To je ten člověk, který ti poslal ve finále 3 500. Takže můžete, hele, teď to je live, jo, my teď zprovozňujeme mobilosák, kámo, ty jsi asi viděl teda stream, můžete teď si pokecat takzvaně na repro. Děkuju, Davide, máš moc tady. Děkuju. Máš to po, tak jako já jsem rád, že máš radost. Jo, mám obrovskou. Moje vlastní rodina se na mě vyprdla. Jo. Davide, volu se na ten telefon. Že... Celý týden těšil funguje, a dneska jasný. Opravdu brečel. Udělal jsem opravdu velkou radost. Je, díky. Seš mega námořnický psychouš. Já jsem udělal nějakou chybu v životě a jakoby každý prostě, já jsem taky dělal spoustu chyb, ale prostě nějakým způsobem ty si prostě vyložil karty na stůl a absolutně si se nestyděl prostě říct věc. Ne, řekl jsem to tak, jak to bylo. Řekl upřímnost, chybama se člověk učí. Tak. Až mu prostě nějakým způsobem si ze sebe neudělal, když to řeknu době jakoby chudáka. Přesně. Že si prostě vyložil karty na stůl a řekl si prostě na rovinu, jak si měli. To oceňujeme všichni. A to se musí. A já si myslím, že jsi jakoby dobrý člověk a zaslouží si trošku nějakou pomoc. A já si myslím, jakoby pro tebe by byla velká pomoc, kdybys měl někoho k sobě, kdo by... I Betku, ale kouše. A... Bylo by to asi pro to jakoby takový jakoby... Je to pečení toho života. Můžu tomu pánovi taky... Ano, máme tady Ibetku, asi si viděl. Ibetka, ti chce něco říct? Ibetka. Hele, ahoj, já se jmenuji Ibeta Bekteši a chtěla bych ti strašně poděkovat za to, že jsi mýmu kamarádovi takhle pomohl a... Jo, to není zač. Vážím, to není vůbec zač.
Víš, já jsem člověk, který taky mluví upřímně a hrozně si takovýhle, on si váží takovýhle věcí i lidí. Je, je dobrý koupně. A to je hodné, já jsem koukal na Alešu jako vydá dlouho a s Alešem jsem mluvil několikrát a to. A víš, mojí zemi se říká, muchas gracias, por favor, señor, gracias. Vynikající, takže já to ukončuju. Popřejeme ti šťastnou plavbu, proč on se plaví, to je námořník, Pepo, to je námořník. Přístavu, mám volničko, takže taky to plavisko. Tak, takže obrovský mega díky, Pepo, nějaký závěr, mu řekni ještě a... Mějte si oslavu, pořádně to oslavte a... I tobě přeju hezký zdravíčko. Jebingos! Čus! Čau, čus, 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 čus. Takže lidé, slyšeli jste, to je ten námořník. Nicméně, my to tady ukončujeme, dobijeme ještě kreditos, kredity dobijeme, no a my jdeme klasicky dál. My se učíme, je teda Facebook, budeme mít Pepa a budeme tam vlastně všichni this people na vlastně profilové fotos. Ale jestli mě chcete najít, tak já se jmenuji na Facebooku Joleem Babes. Tak. Vy napište klidně. Yes, of course, pište. Můžeme... Pepa se bude jmenovat jak, hlavně Pepa. Pepa se bude jmenovat. Pepa jak? Pepa. Pepa, jak se jmenuje, jak jménem i příjmením, tak se bude jmenovat na Pepa. Pepa. Víš, co můžeme dát Pepa Pepa? Pepa Pepa, jméno pěkný dvakrát řekl. Pepa Pepa! Jo, tak dáme se... Facebook Pepa Pepa. Pepa Pepa! My se loučíme, budeme dobít ti kredity, já se moc za chvíli dál vás. Hele lidi, moc děkujem za všechno, úplně super oslava. A ty, co mají debilní keci, to mě vůbec nezajímá. Mějte se, čau. Dost! Ano, bude to ve videosáku. Jean Reno ještě dal 200. Takže jsme ještě dostali na záchranku, kdyby se to dneska náhodou protáhlo. A vypili jsme, ať máme zítra na záchranku. Záchranka, to je třeba nějaký vajnus. No, samozřejmě. Dát! Tak dal jsem to žádost, jo? Jo, poslal žádost. Tak, my jsme všechno a zjeta se vozu, jo? Jebingos! Hlastejte, slavte! Na všechno, tam je to ty ne? Ano, slavte, souložte. Adios amigos! Tak. Por favor! Čus! Adios amigos! Není zač, kámo, není zač! Čau! Muchas gracias, por favor, señor, gracias! No to bys mohla udělat video ještě jak mluví furt, ne? Ty vole, to stejně asi všechno natáčím, vole, jsem to vytvořil. Jebingos, ty vole! Ty vole, jestli tam bude, jak jsme se líbali, vole, s Ibetkou do píči, vole. Co? Krvi. Já nevím, když otvíráš dveře, když je tady díra, ty vole. Pásko! Ale zavři ty dveře. Já to budu se vystříhat do píči. Je bingo! Když se zavřeš dveře, tady je díra. Kde je díra? Tady jenom já jsem chodil tady, že? A jo, tady je díra, vole. Ty vole, otvíráš dveře. Nicméně lidé tady ještě... Jo. Já bych jel do čtyřky, ne třeba. Tak, hele, co bychom k tomu řekli? Ty vole, za mě úplně pecka, lidé. Pecka, vole. Byli jsme takový jako fany. Co jsme jako nedělali píčovně, protože my tak jsme normální, že? My jsme se chovali normálně. No, tak jo, hele, berte to. Za mě prostě Pepa měl... A Pepa fakt si to vlastně. Mega kurva radost, vole. Mega radost. Ten přestal mluvit. Uvěř se s námi totiž nebavilo a hra jsem mluvil, protože vole, mobil pro ně teď byl největší topovka, vole, takže... Dobrý mu kredit, teďka ještě cestoval. Tak, dobrý už kredit, všem teda díky, kdo přispěl. Jo, jsem tam ještě ty vole, ten Laďos, vole, neposlal, vole, 500. Takže vlastně tam ještě z těch 500, teď je 200, takže ještě dobrý kredit. Ty vole. Neužitelný. A pak se nám nezále dost. Tak lidé, Pepos má dobitý kreditos, jinak jsem mu volal a už to dokázal sám přijmout. To funguje. Ti. Krásný mobil. Tak, mám z toho prasečí radost. Já taky. A závěrečné slovo tohoto videosáku řekne Jean Reno. Zase já. Ano, yes, of course. Já nevím, no. Jediný můj kamarád. A ještě mám teda Pepu. Já taky nemám žádný kamarád. To je nějaký divný, ne? Že nemám jiného kamaráda. Pepa, to je spíš kamoši s mojí ženou. Jo, takhle, no, tak vidíš to, no. Tak nějak... Ještě žena s mojí. Závěrečné slovo. A nebo ty kamarádi s mojí vlastně. Nebudeme se k tomu vyjadřovat. A já jsem rád za tou Pepu, hodně jsem rád. Tak. To je člověk, který jakoby de facto dá se říct, že nepotřebuje pomoc, není na ulici. Ale je to zajímavý, no. Pomoc, nepomoc, no. Je to zajímavý s ním. Jsem rád za něj, hodně. Z toho mobila byl úplně vyřízený. Ten ani nemluvil už. To je hodně já. Co tak já jsem tě vůbec nerozuměl, vole. Ty jsi asi myslel, hele, to je, vole. Hajzel, jak je narvanej, víč, vole. Já mu říkám, co zvědeš, mu prý, vole, že prasat. Ježiši, bájo, vole.
máme ten, vole. Nicméně, jak říkal, pomoc, nepomoc. Je to takový člověk, který by si podle mě zasloužil něco určitě třeba víc než no. Jako herci. Tak. Asi tak, no, je to jediný, který, no. Víš jak, může si to sám, všechno řekl sám, může okej, okej, no, vole, ale... Zdraví máš jenom jedna, víš co. Tak my už jsme taky takový otrlí, no. Já jsem koukal, co to máš, zase jsem to zpracoval. Vlažbu. Tak, lidé, toto je Sio, uno, dvo, tre. Jebej. Tak lidé, už jsem at home a volá mě opět Rybarosiček A, takže to bude zřejmě bonus. Půl desátý. To je nice večer a hlavně dneska nice den, vole. Nejenom pro Pepu, ale pro mě i Žána Rena a prostě. No? No čus, co pak? Já jsem teď jdu do nemocnice a není tam. Jo. Monča, jo? No, není tam. Když bude u toho Slováka, to je jasný, kámo. No, to je jasný, ne. Ale zítra se stavím, jak jsem říkal, nějak do polko, jo, s fanouškama? Jo, jo, jo. Dobrý. Jseš práce? Ne, ne, dneska mám volno, já jsem u toho Pepy, víš, dělali jsme no. Takový stream, jak jsem ti říkal, ten vozejčkář. Jo, no, já vím, který. No, tak zítra, jo? Není tam tati. Kdo? No, Monča, není. Ne, tam byl Jarda. Jarda toho zná, že jo, likvidátor tam byl. Víme, znám všechny. No a byl se mnou ještě ten Aleš, víš, jak ti pomáhal, nebo jak mě pomáhal s tím baráčkem tvým. Zítra se taky staví. Přijedu s Alešem a fanouškové, jo? Jo. Tak zítra. Je bingo, čus, dobrou. Je bingo, čus. Čus. Čus, dobrou. Tak lidé. Slyšeli jste Libroseček A samozřejmě. Stále prahne po Mončičce. Lidé, zastavte se a přivoňte si ke květině. Opravdu mám dneska, vole, nice, vole, happy pocit. Ty vole, ty vlastně asi vohlím do píči, binkos. Lidé, poslední, absolutní poslední bonus na závěr. Přišla mi zpráva SMSka od Pepy, takže má již kredit a napsal Aleši děkuji. Co jsem tomu kurva moc takovou moh do píči, vole. Co jako máš dělat kurva, když jsi pležatý jak píča, vole. S tím jsi neudělal škámu, vole. Ale ještě píše Pepa, vole, asi SMS-ku. Tajo. Jo, no běž ven, běž. Počkej, ještě volá, ještě nebo volá, ještě píše. Ty vole, já nemám nic selfie, ty čele. Jsi úžasný chlap. Ibetka, ještě si zavoláme lidé. Tyto závěry jsou samozřejmě jako vždycky velice, vole, los na hovnos, ale... Špagáti, ty vole, svítěj. Los špagátos. No? No, hele, díky, mega díky za uznání. Díky Pepovi, že mě napsal zprávu, která mě potěšila. A co bychom řekli, já jsem toho trošku takový jako i na měko normálně. Udělá mi to mega radost ještě větší než nad Pepovi, celá ta akce. Pluče na měko, ale mě to strašně úplně potěšilo, že jste prostě chalánovi, jste uměli úplně radost, jo. No. Mě to potěšilo ještě víc, protože lidi jako ty moc neexistují, tak proto víš. Ty jo, dík. Psychopatický bázen. Hele, ještě jednou Pepovi všechno nejlepší a užijte si tam všichni v kompletu. Zítra se stavím, jo? Jo, tak jo. Pa, je bingos. Jdem ještě Pepu. Jo, dá. Pepa na závěr. Alešku, moc děkuju. Děkuju.
Pepo, nemáš kurva vůbec zač a já jsem ještě víc šťastný za tebe, než jsi ty, kámo. Ještě jednou, kurva, hezký, krásný narozeniny. Užij si, užij si. Ale kámo, zítra se těším, jo? Čus, dobrou je bingos, čus. Kámo, vole. Hele, ty si to zasloužíš. Zítra se stavím, jo? Užívej. Jo, děkuju. Jebej, čau, čau. Čau, jebej. Jebej. A co na závěr? Duš se přebali. Ti.